Jojo! Mauctička. Ahoj. Co ty tady? Ale já tady mám rande se ženou a odpoledne filmuju na Barandově. No, ty se máš. Já se mám. Já bych tě mohl vyprávět. Tak počkej, já ti spravím náladu. Bych rád viděl, jak. Děkuji. To jsou tak hloupí štipy tohleto, jak malej kluk člověk. Proč, mě se to hrozně líbí, to je přece výborný trik. Já mám náladu na ty triky. Tady to pivečko, prosím, pan si dá taky. Ale, kofolu mě. Prosím. Co pak, pořád ještě abstinent? No, jak vidíš, ne. Už jde. Kdo? Moje žena. A to trvalo. Ahoj. Nazdar. Děkuji vám. Já jsem Bašta. Wernerová, tady máš ten scénář. Dopoledne ti ho přivezu z Barandova. Jo, děkuji. A ty vypiješ pivo? Ale starou bačkoru piju, prosím tě. To jsou takový hloupý vtipy, hele. Prosím. Seš normální? No, co by nebyl, takovýhle forečky on přece dělá vždycky. A každým, poručím se. Prosím. Co pak? Nic. Takže, když forečky, tak forečky.